Ten proudař jede dobře a už dojel. Rozběhnuté to měl krásně, ale natáhnul to nádherně, to voda jde taky dobře, ale tady se bojí chlapci, zrychlete. Teď se bude vyčkávat na posledního, než doběhne, kolikrát stihne ještě spadnout. Já myslím, že už to zvládne, tam ty fošny jsou širší. Já se divím, že kluci tady neudělají tu lasku do zatačky, to by taky byl trošku extrém. Ale tady, no, tak ještě ne, oni se nám potopí, chlapci, a je to tady. Další titán těsně před cílem, no, co se dá dělat. Iba centimetry chýbaly.